Wow, takže čau, já jsem Marin a já vás vítám u druhého let's playe a tento let's play bude ze hry Cities Skylines. Takže jsem se rozhodl, že natočím další video. Sice žádný komentář tam nebyl, jestli mám něco vytvořit nebo nemám, ale já jsem se rozhodl, že prostě vytvoříme nový město, bude to prostě lepší a tak. Takže tady vybereme nějaký městečko, třeba tadyto. Dáme start a to je všechno, koukám. Tak, se na to bude hezky načítat. Tak, načítej. Nic hezky načítej, si zatím dám sluchátka dolů. Myslím, že to bude lepší, aby jsem... Ale mě pak nebudu z toho uši. Jako myslím uši tady ty uši, jako na jiný uši. Tak, a už jsme v půlce, takže už by nebyl špatný, kdyby se to zrovna načetlo. Doufám, že tady to město rozjedeme v lepším stavu. Já už jsem si vytvořil jen tak jako naše město s Johnem společný. A tam mi to šlo, tam jsem v kursu, takže uvidíme, jak se bude dařit tady v tomhle, v tom městečku. Ale počkám, naštěstí, já doufám, že se nebude lagovat, ale já myslím, že se to bude celý moc nelagovalo. Uvidíme. Ale já bych byl velmi rád, kdyby se už načetlo. Ty Twitter tady nebo... No, to je Twitter. Tak. Dobré. Tak, já se ještě podívám na nastavení. Protože to by mě hodně zajímalo. Jak to dopadlo? No jo. Na to je to nejmenší, jo. No jasně. Tak. No to je necháme, takže to necháme v stavu, jak to zůstalo. A dáme resume game. Tak, postavím si nějakou silničku, ještě z začátku. Tak, já už tam jsem sluchátka. Jo, akorát by jsem možná mohl, zmenšit, music, ten audio, a takhle, no. Tak. Dobrý. Takže začneme rovnou se sluníčkama hezky. Uděláme se hezky na to městečko takhle z dálky. Že jak se to teďka přesouvá, jo takhle. Takže jo, takže tady bych to nechal na nic, takže my máme tady dálnici, koukám. Jdeme se tady hezky přiblížíme. A OK. Takže to bude prostě na do toho města. A tady to povede vlastně kousek takhle. A potom... Ječkat. Potom to musí víc jakože... Takhle, jo. Tak zase nebudeme moc přehánět. Dáme to třeba takhle. Tak. Jo, dobrý, teďka to tady takhle. No já bych to dělal spíš jako zatáčku takovou. Dobrý. No. Neřekl bych, že to je moc dobré. Já to tady zbourám. Takhle, ano. Tak. Jo, takhle jsem to chtěl.
A samozřejmě tady odsud, tam skrovinku, tady odsud to samozřejmě povede i takhle. Dobře, tak dobře, to povedete takhle. Takhle. Jestli jinak nedáte. No, ne. Uděláme ještě někde tady. Teďka tady uděláme ty obytné zóny. Ještě tady postavím takhle jednu. Takhle jsem fakt klidně chtěl. Takhle. No, já takhle nějak. Tak, posadám to takrát. Hezky. Tak. Dobré. Tak, teď to hezky vedle sebe. Takže, no. Necháme to takhle na dráty, že jo. Tak, aby nám měli kam výjist. Ale teďka už... Tady, jo, já to ještě tady zastavím. Počkej. Tak a takhle. No tak já jsem to nemyslel, no ale OK. Tak to uděláme prostě takhle. Tak hezky si to takhle tady postavíme. Naši obytnou zónu. Tak, tady, jasné, i tady si to hezky uděláme, i tady si to uděláme, tady a i tady. Počkej, nestavte, budete bez vody. Pak tady samozřejmě ještě udělám takový propojení, takhle, aby mohli takhle projíždět mezi ulicemi. Tak. Dobrý. Že to bychom měli. Teď teda nakoupíme ještě elektřinu, takže musíme koupit větrné mlýny a to všechno. Jo, to bude tady. Tak. Teďka tady. Tady. Jeden a hnedka. Já ještě nevím, jak bych to měl udělat. Že by to bylo jako takhle podél města. Tak, ukáž. Jo, takhle. Jo. No ještě o kousíček. Takhle. Ano. Ty já tam nemám místo, jo. Takže dobře, takže musíme tady to zbořit, koukám. Sakra. Tohle. Jo, teď to tam bylo. Tak. A teď to postavíme. Počkej, ne, já blbnu totiž. Já to můžu zbořit i tady to a tady odsud to postavíme takhle hezky. OK, to postavíme takhle. A takhle odsud. Semhle. Kaš. No. Nebudeme tady nic riskovat. Ty si děláš tam, že mu tam je zrovna barák. Tak ho prostě zboříme, no. Jeho problém. Ještě tady křiču, tak prostě musí pro to něco udělat. Já jim za to nemůžu. Tak, teď si ještě postaráme o vodu. Takže musíme si koupit tady čističku. Tak, takže to všechno naházíme tady k květnému tomu. Víte, květiny elektrárně. To bude zase z druhé strany. Tak, jedno stačí. Tohle jedno. Taky stačí. To musím zase dát na druhou stranu, no ano. Říkám správně.
Tak a... Jo. Tak samozřejmě ještě, na co jsem zapomněl. Že tohle, jo. Tohle už tady je v elektřině. Takže to nebudeme tady napojovat. Ale musíme ještě... Tady odsuť. Můžeme takový vodní to, ne? Why not? Myslím, že to musí mít taky elektriku. Aspoň si to teda myslím. Tak. Tak. Ty to spojíme takhle s tímhle. Dobré. Dobré. Tak, a teď už se, ještě se tady to. No, že no, prostě... Trošku to zvýším, až přece jenom jako vyděláváme. Nebo to všichni, co to je, kolik lidí jako za budu platit za vodu a tak, že jo. To trošku zvýšíme. Ne, právě se musíme zničit, jo. Necháme to nějak takhle prostě, no. Tak, tohle tam necháme. A teďka ještě si musíme udělat tady ty vodovody, takže to se napojuje odkud, to se napojuje tady od toho, že jo. Jo, říkám správně. Ano, ano, říkám to s vámi správně. A to vlastně povede takhle. Tak, a potom... Až hezky takhle. Sem. A pak to povede. Tomuhle. Tak. A pak to hezky zase povede k tomuhle. Tak. A můžeme pustit hru. A můžeme se samozřejmě dívat. Jak se nám lidi tady stěhujou krásně. Začneme to teda nevidíme, no, ale to nevadí. Tak si se nastěhujte. Stěhujte se. Jo, já tady ještě koupím silnici. Prožijeme se tím domů, sakryš. Není moc dobrý. Lidi, nechoďte domů. Jo, aha, já vím, proč tady moc lidí ještě není. Protože musím tady vyřešit ještě takhle. Ano. To je ten problém. To asi si zbořil nebo co, ne, nezbořil. Dobrý. Tak. Je to psych. Tak ukáž. Minus. Jo, už se tam ubírá minus, jakože. Už tady jsou lidi. Už je to dobrá zpráva. Takže už nám tady narůstá obchodní zóna a tam. Takže to postavím zase jako takhle druhým směrem, bych to asi udělal. Že prostě to povede takhle tady odsuť. Možná to odost ubejvá. A to prostě povede takhle k tomu. No, nepovede, já to ještě stopnu. Přeci jenom radši to stopnu. A to jedno povede takhle. Že jo. Že se podívám. Jo. Jo, dobrý. Tady to nehrozí žádnému zboření. Tak. Hezky si tady dám takhle podel tohohle. Tak. Teď uděláme ještě tady, a tím si přeci jenom místo. Tak taky to rovně nějak tak. Ne, to jsem nechtěl, to mi ujelo. To se teda velmi omlouvám, to jsem nechtěl. Já to chci zbořit, jestli bych mohl. Tak. Tak. Silnici. A to tady pryč. Tak a takhle. Takhle. No prostě necháme to takhle asi. Takhle bych to řekl. Pak to tady jako trošku pospojujeme, ať lidi můžeme mezi tím. Tak.
Tak, tak dobrý den, mohu stačit. A pořád to kolik povste. Tak, a teď nám bude taky hodně vydělávat, což je dobrá zpráva samozřejmě. A já bych to udělal prostě, že jedna tady ta část bude taková, a druhá část bude prostě taková. Tak bych to na to udělal. A tohle bude prostě takhle. No, to spíš začne dělat až tady někde trošku dál. To tady musíme zbořit. Takhle. Tady ještě uděláme tohle. No to jsem taky tohle. Tak se teď, to je zamčený. Jo, a ještě tady trošku to navýšíme. Tak, tady ještě, tady. Tak samozřejmě tohle by si mohl dát i třeba se. No. No. To by jsem zase nemusel. Tak to dáme tady takhle. Tak to dáme třeba sem. No, dobrý. Tak, a pak to dáme třeba ještě takhle sem. Tak, teď už to teda pustím. A jo, ještě. Samozřejmě musíme ještě zkontrolovat vodu. A elektriku. Elektrika, nevím jak to se bude. A voda, jo, to musíte ještě trošku rozvíst. Tak. Cože, já nemám ty peníze. Aha, to musíme pustit. A vydělávejte nám, když už teda pouštíme. Zmenšuje se nám minus. Ne, zase nám ještě minus. Sakra, lidi, tak stavte. Já nevím, co možná byla chyba. Ne, nebyla, dobrý. Ustavěj, dobrý. Tady. Ty mě možná navýšit. Dobré. Tak. To je špatné, my to musíme zase zastavit. Takže to musíme jako zmenšit, jo. Trošku nebude tak klesat, co? Bude to tak klesat? Nebude. Takhle se mi to líbí, ano. Jo, už nám vstupují peníze, Libovka. Vy jste vlastně bez vody. Nezlobte se, ale jo, už se musu. Libově mi, je to Libovka. Tak, já si musím skočit pro hlavěčku a zakusme zpátky. Takže to nechám chvilku běžet. No ještě. No, já proto zatím skočím. Takže jo lidi, a jsme zpět. Já teďka tady musím teda dát NR tu. Koukám, tady si musíte být to. No, to je jedno. Teďka tady musím ještě se postarat o vodičku. Ještě kousek by to mohlo jít. Jo. Že to nejsou prašule, takže my to pustíme. A oni nám zase hezky naskáčou, doufám. Dobrý, je to v pohodě. Všechno fakt čí, jak má. Tak. Všechno je úplně v pohodě. Už jsem hezky do plusu, lidi nám taky přibývají, což je bezva. A to je nějaký výpadek. Jak to, že tady je nějaký výpadek? To se mi moc nelíbí. Výpadek elektřiny, tady mám elektřiny jak naše. Ano.
Samozřejmě to mi prostě je dobrá zpráva. Já to ještě oči tady protáhnout. Já nechci budu dobráky. No. Takhle, já. Můžu to můžu zbořit, no. To se už někdy stává. Tak. Dobrý. Jo, a co jako tady to znamená? Tak se ty tam krásně do pusu. Pus nám furt zvyšuje. Ale proč tady furt breče, že nemají energii? Přitom já myslím, že jí mají až dost. Jo, on to tady děláš strandu, že potřebujeme to. Tak na další jako nemáme, jo. Takže to musí být spojený nějak, nebo co? Proudí do toho energie. A já to pustím. Už. Ale už by to mohlo jako. Wow. 420 lidí, dobrý, dobrý, to se mi líbí. Ono, nějaká škola se odemkla, pak skládky a nemocnice, jestli to dobře chápu. Ale tady to nevím, proč není napojený, jako. Takže by to muselo být jako takhle s tím napojený, nebo co? Aby to fungovalo. To asi ne, ne. Už takhle. Jo, co jsi mám tady peněz, to si děláš srandu, ne? Co tady to? Měl si to koupit? 19 tisíc, koupíme si to. Myslím, že to bude dobrý. To bude hodně dobrý, já myslím. Že to vytvoří... Co dát sem? Co je to jako? Co to jako má být? To dáme sem. Nezajímá, co to je, ale OK. Máme sice 3 litry, což nám vůbec nevadí. A co to jako tady to má znamenat? To jsou odpadky, aha, to jsou odpadky. Takže my si musíme tady postavit nějaké skládky. Takže my na ně nemáme. No, my na ně nemáme. My si musíme postavit spíš tady nějakou slničku. Takhle. Takhle. Tak. Takhle. Tak. Dobré. Já to ještě teďka chvilku pustím. Kaš, piso 4. Pojď, piso 4, tyhle, pojď. Nám klesá plus, sakra, sakra. Já vím proč, protože my tady to musíme ještě snížit, takhle. Tak a takhle. Plus nám už. Cože on se furt zmenšuje? Jo, už se zvyšuje? Jo, už se nám to zvyšuje, dobré. Je to dobré, už se nám to zvyšuje. Už máme 2000, super. Takhle to chvilku tady necháme běžet. Samozřejmě uvidíme, co to udělá, co tady to jako znamená. A my na to nemáme už peníze lidi, takže musíte chvilku počkat. Proč to je jedna skládka? No je to hodně špatný, no. Že na to nemáme bohužel peníze. 4000, tak pojďte ještě lidi to dáme. Ještě kousíček, ještě 800 potřebujeme. Tak pojď, naši se, kámo. 8000, osm, 4000, ještě 8, no, 400, pojď, 400. Plus nám furt stoupá 92, 806, nevím, co se sklesá. Sakra, pojď, jo, už máme 4000, dobrý, už to tady smíme postavit, tak. Dobrý, teď to možná, jo, ne, jsem dělal chybu. Musíme ještě napojit to elektrikou. Je to měl elektřinu. Tak a vodu. Samozřejmě. Proč to zase nejde? Tak. Tak tady odsud, no. My to nemáme peníze. Takže by asi nebylo špatný to pustit, že jo? A popelářský auto už vyjíždějí. Tady se nám všechno maká. Akorát tady to lidi nemůžou stavit, protože tam nemají... Tady nemá kousek vodu, aha.
plus nám zatím, no nám to bohužel klesá, tady se podívám ještě, jak už nám tam něco přibylo, nebo co. Tak tady to si já mohu ještě zmenšit. Tak. Dobrý, dobrý. Tak, plus nám už naskakuje. Takže to tady budeme moct konečně tam budeme moct dát vodu. Ano, vodu tam budeme moct konečně dát. A takhle to propojit, tak. Já jsem chtěl říct počkat. Jo, dobrý, dobrý, dobrý. A potom tady ten malinkatý kousek, jo, tady už umřel někdo, ale. Jo, my musíme ještě, tam někdo zrovna umřel. Nevím blbně proč. Ale OK. Čestně to musíme napojit s tímhle. Hned nemá peníze. Cože? Wow, zase! Tak to je hustý. To je hustý. Prostě nemůžu to. No proto. Kolik máme? 22 tisíc, wow. Hustý. Jeden let's play je dlouhý. No půlhočka, to je dobrý, to je dobrý. Akorát nevím, co je tady za problém, tady to nějak nestíhá něco, nebo co? Voda je v pohodě. A elektřina, jo, aha. Aha. Čili napojené. Co to? Ne. Sakra. Menší fail. Tak. Tady odsud napojím k tomu. A tady odsud. Tady odsud. Napojíme přeci k tomu, ne? Tak. A potom ještě. Co tady? Tady elektřina funguje. Tady taky, takže dobrý. Jo, ten city skyline se nám nějak dneska daří, jo, to je dobrý. Je to dobře, že jsme si vytvořili to město. Tak. Můžeme vidět, jak se krásně lidi stavějí. A jo, až se podíváme, jak jsme na tom s elektřinou. Elektřina je dobrá. Voda. Perfektní. Tohle je trošku horší. Já spalnu sice nemůžeme, ale možná asi bychom měli koupit ještě jednu. By nebylo asi špatné. Tak jo. Jo, tohle je asi velký problém. Že to určitě koupíme. To dáme třeba sem. Oh. To je to, zdravotnictví. Pak tady máme hasiče. Máme 10 tisíc a to stojí 12 tisíc, takže ještě trošku pojďte lidi trošku vydělat. Tady musíme zbořit nějaký house. Koukám na to tady. Tady něco. Tohle? No. Nevím, co to. Ačkat, ještě tady, to jsou policajti, že jo. Kriminalita, ukáž, kolik stojí tady to. Taky 12 tisíc, tak se tady asi koupíme. Co je tady to? Aha, dobrý. Co je tady? Jo, musíme vlastně tady to zmenšit, že jo? Trošku takhle, tak. Trošku to zmenšíme, protože ať pak máme víc peněz. Tykám, jde o peníze celkem asi hodně. Tak, pustíme to. Tak, jo, skáču na peníze nahoru hezky. Necháme to takhle zaplý asi, no. 13 tisíc, super, takže já teďka koupím, no vysoká, takže já to sem dám prostě takhle. Hasiče. Dobré. Školu. Škola stojí 10 tisíc. Cože takovej krach? To si děláš srandu. Lidi, co se stalo? Není to tímhle? Zná, že to je tímhle. No, nebo to je možná spíš tímhle, no. Sakra, jsme měli tu školu koupit o dost dřív. Patky s tím není problém. Ze zdravím, tak. A v čem je sakra problém? A teď, když to pustím. Dobrý, už nám to klesá, což je dobrý.
Jsou to ten takový výpad, úplně mrtě velký výpad, no dobrý, jo. Tak, potěš, jo, už jsme v plusu, už můžeme jít v klidu. Tak, už máme 100, no, dobrý. Tak, máme 1000 lidí, počkej, se já se podívám, kde je další hranice. 850, to už jsme přesáhli a... Jo! Libovka lidi, jsme na další úrovni. Dobrý. Máme 20 tisíc. Takže Libovka. Takže tohle, ne, koupíme hnedka školu, koupíme. To musí prostě. To prostě musíme koupit. A to dáme někam sem mezi lidi. Jo, aha. Vy tady nemáte elektřinu. Problém. Problém, to je sakramentský problém. Elektřina, no, jakože by to mohla dávat si líp. Což to si v tomhle případě moc nedává líp. My to tady ještě takhle trošku protáhneme. Tak. No jako já o ty domy nechci přijít. Tak nějak takhle. Tak. Tak, dobrý. A vodička, tady je v pohodě. Tak a pustíme to. Ukážu, kde je další hranice. 1300 a potom je 2400. Dobrý. Tak, a co my ještě musíme nakoupit? Takže s vodou jsme v pohodě. No, s elektrikou tu jsme mohli možná koupit další větrný mlýn. Co by určitě nebylo na škodu. Tak. Co mu teďka chybí? Vodu. Čiže tam se nepotřebuje, no. Dáme to k tomu přeci jenom. Radši, kdyby něco. No, elektřinu to samozřejmě nepotřebuje, asi ještě vytváří elektřinu, že jo. Nečekaně. No to už nechci. Máme 4000 a kolik stoupá? Ano, stoupá. Super. Tak, máme, myslím, že se nám mezi destečko dneska povedlo. Že se asi loučit nebudeme, ještě si chvilku budeme hrát tady. Přece to je doprava. Takže, policii, nemáme policii. Oh shit, nemáme policejní stanici, ale zatím to není tady nějak... Chillou. To znamená, že tady není moc to. Dobrý. S policií jsme celkem v pohodě. S tímhle, tak no, středu, no. Se životama jsme úplně na pohodu. S odpadkama... No, tak to jsme hodně bídně teda. A já vím, jak to vyřešíme. Prostě tady. Což takhle. Natáčku, že jo. Já mám nápad, lidi. My tady takhle uděláme. Tak. No, ale celkem dost prudký, no, ale to nevadí. Stává se. Tak. Dobrý. Co je tady problém? Že máme trošku s energií. To všechno funguje. Energie, tady. S vodou už měly být taky v pohodě už. Jo, to jsme, jo. Teďka teda budeme potřebovat, co to je? Jo, to jsou nějaký unikátní budovy, no, dobrý. Tím se teďka nemusím zabývat, protože to stěhne, ale kše. Tak a my teďka tady ještě vyřešíme vodu, protože tady budeme taky stavit takovou něco hustého. Tak, no. 88 peněz.
No, ne, neběžíte naplno, takže běž naplno. No dobrý, jde nám to všechno nahoru, super. Uděláme se tady. Jo, to, jo, tohle, to musím trošku zmenšit. Přece jenom. Tak, no, co tady furt buzerujete? Z těch kupovat nic nebudu, protože nemám peníze. No, pěkný. Je to úplně nejvíc hezky. Dobrý. Posadím to třeba sem, co říká tady, jo, bezva. Bezva, bezva, bezva. Tak. Co to? Co to, co to, co to, co to, co? S čím je problém? Jo, jo, aha. Tak myslím, že máme problém. Jo, myslím, že můžeme koupit tady nějaký to, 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 to. Možná, že si koupíme tohle, ale to vůbec nevím, kolik stojí. Vzhledem tomu na to asi nebude mít cash, že jo? Já bych koupil spíš tohle. Takhle, ještě se podíváme tady. Na nějaký ty... to. Jo. Když si koupíme tohle... tady, no... tak já bych koupil spíš tohle. No... tohle, jo, koupíme si tohle. Kolik stojí? 4800. To stojí, no, tak na to, vzhledem k tomu na to vůbec nemáme, jo, takže zase budeme v klidu. A pozor, my tady máme problém s těma, s policajtama. A my, bohužel, nemáme na to. Sakra, proč? Ukáž. No, už jdeme dolů. Což je špatné, což je velmi špatné. Nějaký... no, pár chci se asi nevím kupovat, ne? No, dobrý. A gustý, že si můžeme koupit pár, jenže my teďka potřebujeme peníze, že jo? Lidi, pojďte, ještě dáme pár lidí, ať získáme peníze. Zřejmě 2400 lidí, to asi dneska nedáme. Problém, sakra. No, to je fakt dobrý. Co tady? Jo, tady je problém s elektřinou, že jo? Hm. Ještě lepší, no. Tady to hoří, vole, tady to všechno dělá. Voda... má na tom pohodě, ale energie se mi nelíbí. Ta se mi prostě nelíbí. A nelíbí se mi prostě. To máme tady. Nemáme ani na další, no. Já myslím, že bychom se asi pro tento let's play s vámi mohli, bychom se sám mohli teda rozloučit. Pokud se vám toto video líbilo, nezapomeňte odložit lajkem. Pokud byste chtěli být informovaní o dalších videích z kanálu TubeBrother Coldgame.cz, tak určitě odběr nebo subscribe a já se vám těším do dalších videí. Loučím se s vámi a čau.